Ahoj borky, ahoj borci, ahoj všichni dárci, ahoj všichni přispěvatelé, ahoj krmiva konárovi ZCZ. Toto video vzniklo úplně náhodou, prostě na popud, kdy někdy před týdnem mi někdo přidal peníze a říkám, dáme to na dětský kroužek. Udělal jsem tady ještě jeden stream, tady je Fanda Machačů z Českého rybářského svazu z Kolína a já říkám, dobrý, vybereme nějaký peníze. Takže se nám nakonec podařilo v koncových cenách nakoupit za 7 000 nových klacků, to jsou krmiva konárovice, navijáků, vlasců, všeho možného. A já děkuju jak krmivům, tak vám všem a za chviličku vidíte video. Prostě toto je dětský kroužek v Kolíně a krmivo se taky přidali nějaký příspěvky, takže strašně moc děkujeme. Tady teda je jenom ukázka z dárců, který se mi podařilo během streamu povybírat. Já jsem k tomu přidal taky částku, přidal jsem svoje peníze a tak, takže to je celý. Tady jsem s Fandou Machačem, šéfa přes děcka v Kolíně, v Českém rybářském svazu. A včera, jak jste viděli to video, tak jsem vybíral po Český rybářský svaz, na dětičky, aby jsme všem na konárovice. A vzhledem k tomu, že tu mám dobré kontakty, takže teď přidávám tady Fandovi 3 000 na děcka. Všem strašně moc děkuju, že jste to poslali prostě a děkujeme moc a jdeme vybírat pruty. Jinak ještě je na cestě 2 000, to je ze včerejška, jenom nevím, jak to vypláčím z Google, ale bude druhé kolo. Jasný. Víš, jak pan dojel, prostě. Takže takhle. No a teď můžeme jít dovnitř. To je tam a budeme vybírat. A co vlastně ty pro ty děcka potřebuješ? Pro ty jsi říkal, viď? To je nejčastější, co je potřeba. Samozřejmě i nějakou tu drobotinu, běžné věci, ale tak je tam poměrně dost děcek. Každý rok tam jakoby přibývají děti. Teď tam byl stav před prázdninama kolem 20 dětí. Jasně. Takže prostě ty něco potřebujou, že jo? Prostě 20 dětí. No, to něco prostě dělá, no. Jasně, chápu. Každý proutek a teď jako když jsou úvody, tak ty se mi každý to svoje. Většinou si přivezou nějaký náčiní, který zdědí nebo něco, ano, a to není přímo vyhovující. Hmm. Já jsem přesně tohle z toho, jak včera lidi mi psali nebo říkali, že mi pošlou nářadí. Já říkám, hejte se, je to všechno většinou poškozený a ty děcka potřebují nový, aby byli jakoby spokojený a aby prostě chtějí mít svoje. Prostě, jo. Takže jestli vám to mohli přispívat po 20, po 50 prostě a podobně. Takže říkám, jdeme kupovat nový, no prostě. Tak, krmiva konárovice. Jinak ukážu ti, Fando, takovou zajímavost. Jo. Tohle je prut, který jsem tu kdysi pořídil, jo. Jo, ať se ti to nestratí. A ať se to nezdá. Já ti tu dělám bordel. Ne, v pohodě, úplně. No je toho tady dost. No, ale to štík. Tady máme věcí. A překvapivě, tenhle ten prut, zatoč s ním, a koukej na naviják. Jo. Koukám. Jo. To je neskutečný. Jediný, co to chce přehodit vlasec, vole, ale jinak prostě tyhle ty pruty. A pozor, já jsem na něj vytah kapra. Pěknýho. Jo, tak jo, prostě. Věřím tomu. Jo. No, jako to necháme. A vím, že tyhle ty pruty byly velmi oblíbený a když jsem ho, pak jsem ho věnoval jedný rybářce a celá rodina to automaticky, nebo děti to automaticky zabavili jako jo, prostě. Pak tu jsou tady ty navijáky, ty okumy, jsou asi za 5 kg a jsou i s cívkou. I s cívkou, s vlastem. Vlastem, jo, prostě. Takže vybírej ty, co budeš štít. Zádu jsou pruty nějaký za 230 v akci. Takže záleží na tobě, no. Koukneme se, co by bylo možný. Kdyby se hodil, každopádně jsem říkal,
co tam máme, nějaký ty plavačkové věci máme, samozřejmě jich není nikdy dost. Tak není nikdy dost, no. A třeba už ty děti dotíhnou k tomu feedru, no. Taky vyzkoušet, dokonce mám i vlastně klučíka, který je mistr republiky ve feedru. Paráda, jo, jo, to je ten druhý, a teď si nepamatuju, jak se jmenuje, že jo? Venda, Vlach, Denda Vlach. Jo, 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 jo. A ještě tam mám toho, co se mnou dělá, tak to je Aleš Flanderka a to je vlastně mistr České republiky v plavaný. Jasně. Chytá první ligu a dokonce jezdí i jako reprezentant České republiky. Takže dovede učit ty děcka tu plavanou. Úplně perfektně. Já v té organizaci jsem byl, jo. Tam ty učitelé je neuměli ani změřit hloubku. No, jasně. Já jsem taky tíhnu k tý plavaný. Já taky, já ji mám rád. Ale samozřejmě ty děti se pod už tý plavaný chtějí zase rozvíjet, už je zase baví někdy ten feeder. A feeder je takový, jako ano. Tak pojďme se podívat na feedry teda, no. Ježiš, já jsem tak protáhnul a jsem pohublej. Takže spousta bižuterie. Hele, jaký bys to měl na feedrátě? Sudám, mám tam pěkný od Delfín. Prosím tě, jestli můžu, tak jako při 60 asi by úplně nemusela být, kdyby jsi měl něco v kratší verzi. 30 nebo 3 metry, to je přeci jenom ty děti. No jasně. Jsou tam třeba od 8-10 let, jich tam je poměrně dost a ono ta 360 ještě úplně není. Když oni potom, když si zvyknou, tak to... Já tomu rozumím, no. ...poberou, ale na začátku prostě je to takový... Feeder mám taky, to mám taky 60, ale na labi, já už tam mám šňůru. No, je to jasný. Já tam mám 10 šňůru, protože jinak jsem musel používat 27, protože jaký tam začnou brát ty velký cejni, no, tak po 10 to se začne škubat, když je to slabý, jako. No já přesně tak, já používám samozřejmě slabší vlastce. Ale chytneš dvě ryby, asi vlasec přetavíš. Je vlasec pryč. Můžeš ho 15-20 metrů vyhodit, protože... Ano, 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 ano. Sice tu rybu zvládneš, ale ten vlasec je pryč. Já to vím, já to znám. Já právě chytám, hlavně to mám na tyna, jak se to jmenuje. Abych chytnul na sumára, víš. Jo, jako na nástrahu. Na nástrahu, jo. Takže jestli já mám 15 nebo 10 šňůru, to je úplně, ono to 10 stejně není, ono je to nějaká, dejme tomu 20, ale je tenoučka a neřeším to, jestli tam je únava materiálu nebo není, jako jo, prostě. Na době člověk mohl zůstat týden, tyjo. Kdybys pak chtěl nějakou rezervu pro děcko, tak teď jsou po 230. Ale je to takové, jako já vím, co, já vím, že potřebuješ něco jiného, no. Něco ještě i takhle taky mám. Pak tohle to je takový cenový střed, je to za dobrý peníze, tak najdeme něco. Ten vypadá bytelně docela, člověče. No, jsou tomu náhradní špičky. A po tyhle věci tady máme 742. No máš na 4 pruty a ještě bude rezerva. Co ty na to? Jo, to já si myslím, že... Určitě, to vůbec není špatný. To víš, že jo. Mm-hmm. Kde jsme neskákali z jednoho na druhý a zase se navraceli hnedka. Klidu.
Máme času dost. Já teď jezdím dlouho, takže jsem nestihl třeba v týdnu, jo. Ale tahle sobota je taková klidnější, no. Takže nakupujeme pro děcka do Kolína, do Českého rybářského svazu. Pro dětský kroužek tady s Fandou. S Fandou Machačem, jste viděli, tak vybíráme, vybrali jsme 4 000 a ještě dostaneme nějakou slevu, takže cca za 5 000, za 5 000 máme pro děcka a akce pokračuje, protože ještě máme na Google 2 000, tak ještě tenhle měsíc vyberu, tak zase předám. Děkujeme všem. Jo, děkujeme, ano. Každopádně díky všem fanouškům, díky všem, co mě sdílí na kanálu a co mě vidí, a předávejte tuhle informaci dál. A jsme vám za to strašně vděční, protože jde to na dobrou věc. Já jsem byl v první chvíli zmaten, když mi někdo poslal, já nevím, 150 korun, pak 200 a tak, ale říkám, já to pro sebe nepotřebuju. Takže volba byla jednoduchá, bude to na děti v Kolíně. Boloňka by byla dobrá, určitě, šestku boloňku nějakou, no. Zeptáme se, kde to má. To jsou tyhle, jsou na hovno. Tyhle to jsou na slunce. To je mi Vardy. No, to je na vývězku. To je mi Vardy. A nechci teda k ním říkat komentář, protože by mě za to sežrali. To je fakt jako... Říkám, že bych ho tady zaměstnal. Fakt? Já bych vám to objednal, abych věděl, že nějaký, ale podívám se, měli by tady nějaké. Já jsem chodil hlavně kapraři právě. To je taková největší disciplína, no. Kapr, sumec. No, tamhle je delfinu, ta je 4-metrová. Tak se dá cokoliv objednat, to stačí říct. Ty máš stránky, viď? Vlastně. Jo, vlastně, jo, teď jako... Krmilva.cz, jo, po registraci se každému ukážou snížený ceny. Takže krmilva.cz, bude to i v odkazu na video. Ty vole, ta je luxusní, ty jo, co? Tak takovouhle jsem ještě neviděl, ty vole. Vypadá moc dobře. Tyjo, to bude... To je nádhera. To je nádhera, no. Pro ty děti je to příjemný, samozřejmě ty dětka nemáš je takovou... No, jasně. Takže... To je lehonka, tohle je úplně pro ně, no. Příjemný. To vyjde kolik? Podíváme se, jestli po ty slově. Já nevím, jestli to máš na tom, co pravdělo se. Po ty slově je 1060. No, to je dobrý, tyjo. Určitě, samozřejmě máme. Měl v roce úplně jiný náčiní, že jo? Jakoby jo, jo, jo. Že když tam člověk 4 hodiny sedí s prutem a brzká s ním, tak zase každých 10 deka je prostě znát. Je to znát, no jasně, to určitě, no. Já to znám, že my jako, když jsem ještě já chodil jako do kroužku, jo, to mi bylo 10-12 let a to bylo v roce 79, 75, jo, když jsem závodil.
a to byly pruty jenom od Sony. A když měl 8 metrů, tak jsou neunes. Jasný. Jo, prostě. Z toho kompozitu to bylo takové. To bylo, a já si vzpomínám, prvně jsme byli trénink, jsme měli trénink na Hostivaři a velký žlutý ruský prut, něco jako Boloňka, ale byl 4-metrový a teď oni nás učili. Ukle jsme chytali, ne, na Hostivaři. A jak jsem byl zvyklý z Lipna, to Lipno 220, tak se za to vzala a ukle byla na stromě, jako jo, prostě. A tyhle dva jsou dobrý, ne, co jsme vybrali teďkon? Určitě. Jo. Já nevím, jestli tady tenhle ten ještě úplně, protože ona ta šestka jako... No, uvidíme. Uvidíme ještě, jak to... Uvidíš, co bude stát ten. Co bude stát ten. Ten lepší. Fidřík, tak by to bylo... Až se jsme... My tam už samozřejmě taky nějaký feeder máme, že přijedou děti. Který přijedou absolutně některý nepolíbený. Nepolíbený, tak za to vezmou. A nemaj, ne, ale hlavně nemají ani žádný vybavení, nic, no. Přijdou s proutkem 1,80 a metr. Tohle to si nech a dáme ti do ruky něco a oni většinou začínají třeba s bičem se 4-metrovým tenkým lehonkým a začínají chytat drobné rybky, aby trošku si jakoby k tomu přičuchli. Jasně. A nepotřebují ten krátký prut se sedmi vlastcem, je prostě pro ně absolutně nevhodný. No jasně, že oni jim dají to, na co chytal děda. A dřív se chytalo na Rexe, skoro železný Lipno. Jo. A 35 vlasec, vole, že jo, jako jo, prostě, no a to je cesta špatně, že jo. Nejdřív se naučit na plavajdu, ty děti a potom fidříka, jo, a když už pak na to mají fyzickou sílu, aby házeli daleko, tak můžou kapra, že jo, jako jo, prostě. Vybíráme židličku moji oblíbenou, která unese i mě. Má to i baťůžek, má to i držáky prutů. A je to okolo nějakého 5 kilo. Říkám to dobře, viď? Výborná. Že jo, viď? Říkám, já s tím mám, a dáš jí na záda a pro děcka, tam má iž baťůže kole a... Tak to si nám můžu... Určitě, já jí zabolím, určitě já nám zabolím. Směska, co jim vždycky zbyde, víš, nebo vypadne. Jasný. Jo, prostě, ale ty koule vypadají jako... Jestli někdo schání vysloveně krmáky, jo. Tak tady má vlastně kombinaci úplně všeho. No a líbí se mi tyhle ty pelety, i když to je asi na... To je na medvěda, ty vole. Ne, na sumára pelety. Jo, fakt díky. Perfektní. Já to tam zaplať to. Zaplatit. Nevím. Hele, počkej mi tu chviličku, uděláme ještě ty obleky spolu, jo? Dobře. Takže, s Fandou jsme nakoupili tady v Krvě a Konárovice za velkého poděkování tady personálu a majitele. A máme vlastně nějakých x kilo krmítkovky. Tři pruty. Co to máme za pruty vlastně, povídej. Máme dva fídrový, jednu a čtyřku. Jednu krásnou boloněcku. A jednu boloněcku, tu si koupím taky, jako jo, nádhera. Prostě. A pak máme ještě nějaký navijáček. Máme dva, jasně, židličku. Máme tady dva navijáky. Jeden naviják. Kilometr vlasce. Jidličku krásnou s opěrkou a jako bonus jsme dostali tady od firmy ještě dva takovýhle balíčky feedrový. Feedrový, takže děcka budou mít zážitek. Děkujeme moc. Hele, já ti děkuju, že jsi přijel. Pozdravuj děcka, prosím tebe. A druhý kolo ještě dáme, protože ještě mám nějaký peníze, které musím vypáčit z Google. Tak jo, my děkujeme moc všem, tobě hlavně a všem ostatním, kteří zadotovali ten náš kroužek. Děkuju a neboj se, budeme se starat dál, jako jo. Tak jo a děkujeme, Krmiva Konárovice, úplně top. Ahoj. A pozdravujeme celý Kolínský svaz.